Hezký den u regionálního vysílání, které pro vás připravuje televize Slovácko. Nová zahraniční spolupráce se zrodila začátkem letošního roku, když zástupci města Kyjova vyjeli do kosovského města Prizren. Nyní se zahraniční partneři přijeli podívat do České republiky, aby položili základy možné kooperace. Oficiální setkání zástupců Prizrenu proběhlo za účasti vedení kyjovské radnice, ale také za účasti zástupce české ambasády v Kosovu Karla Rotrekla. Ten byl, co by kyjovský rodák, právě iniciátorem vůbec prvního partnerství mezi českým a kosovským městem. Kyjov tak spolu s Prizrenem otvírají novou kapitolu možného partnerství mezi zatím ještě velmi rozdílnými subjekty. Součástí této návštěvy je i oficiální delegace, která přijela na kyjovské hody, setká se zde představiteli města a bude to dalším krokem k další eventuální možné spolupráci. Oblasti, v níž se možná spolupráce může odvíjet, si prodiskutovali obě strany již letos na jaře, kdy se zástupci Kyjova vydali na oficiální návštěvu Prizrenu v čele s místostarostou Antonínem Kuchařem. Zkusíme, jaké jsou možnosti spolupráce. Máme sice zkušenosti s jinými městy, ale ne v České republice. V Kyjově začínáme koncerty dětí základní umělecké školy a dále se uvidí, v jakém směru můžeme pokračovat. Podle zástupce české ambasády Prizren doposud spolupracuje například s městy v Albánii nebo Turecku. Snaha velvyslanectví byla již delší dobu najít vazby i na Českou republiku. Spolupráce může být pro Prizren přínosná ve všech oblastech, i když je Kyjov prozatím příliš vysokým partnerem. Město Kyjov ve spolupráci s místní vinotékou již tradičně 11.11. v 11 hodin a 11 minut pořádají otvírání svatomartinských vín. Letos se organizátorům podařilo sehnat rekordní počet vzorků. 11. listopad se díky svatomartinským vínům stává výjimečnější než kdykoliv předtím. Je jen něco málo minut před 11. a ve dvorním traktu Kyjovského informačního centra se pomalu začínají scházet milovníci svěžího vína, které bude za malý okamžik otevřeno. Letošní vína obecně asi budou velice pěkná. Jaká jsou svatomartinská, to nevím, protože budeme otvírat asi tak za 20 minut. Letos jsme na tom o hodně lépe než v letech předcházejících. Máme od 13 vinařů 40 vzorků svatomartinských vín. Podle vinařů na Slovácku prý letošní závěr léta a podzim vínu jenom prospěl. Jedinou hrozbou snad byly přízemní mrazíky. Ty někdy dokáží udělat s úrodou rázný konec. Přesto se ale regionálním vinařům podařilo připravit šťavnatá vína s nádherným buketem, což mohli v Kyjově posoudit 200 návštěvníků svatomartinské ochutnávky. Vínečko Rosé mám ve skleničce. Tak je to mladé víno, kyselinky jsou tam určité, ale celkem přijatelné. Já je mám osobně moc rád. Já mám zemské víno a je velmi voňavé a lahodné. Je to mladé víno, pěkné svěží kyselinky, mělo by to být takové většinou ovocité vůně i chutí a měly by se vypít tak do Velikonoce si. Teplé babí léto a hodně sluníčka na podzim se postaralo o vysokou cukernatost hroznů při sklizni. To vše dohromady dává podle cechu kyjovských vinařů předpoklad, že vína z ročníku 2011 bude dostatek a navíc budou kvalitní. Tradiční martinský hody s věncem a káčerem ozdobily uplynulý víkend v Kyjově. Dobré atmosféře letos nahrálo také slunečné podzimní počasí. Chasa slováckého souboru Kyjov zahájila martinský hody při rozmarinkové besedě u cymbálu v pátek večer. Slavnostní den ale přišel v sobotu, kdy byla nervozita znát v posledních přípravách u všech, kteří letos stárkovali. Dneska máme speciální kroje, kdy vlastně máme tyto košile, které mají naškrobené rukávce a ještě tady tyto žluté gatě s těma modrýma podkolenkama. Na hody samozřejmě je připravený nejenom stárek, ale i hodové víno, aby starci měli památku. A protože máme rodinu na Valašsku, tak se dneska přivezli pravé valašské frgály. S oblékáním do krojů v tento den pomáhají zkušeností a kroje oblékají nejenom místní. Pro člověka, který už v tom chodí několikrát, až Dominik bude stárkovat třeba taky po třetí nebo z nějaké přehlídky, tak už mu to půjde samo. Letošní stárka Petra Lebedová mi půjčila svůj kroj, takže já dnes půjdu taky v kroji. Od kuchařů ke švorbům, kde se připravoval druhý stárek, byla cesta krátká, za to přípravy byly dlouhé. Teďka budu čekat a připravovat se psychicky.
Tady museli mimo jiné kontrolovat kačera pro nedělní obřadní mlácení. Hodové přípravy prožíval i zbytek rodiny. Je to kačer, který je přivezený z Čech od mých rodičů. Ale to už se průvod v čele s oběma stárky od zámečku vydává směrem k radnici pro povolení hodů. Škáco, hody jsou povolený! Mezitímco se krojovaní letos zastoupení velkým počtem spolu s hosty martinských hodů sešli před radnicí, poslední přípravy probíhaly také u stárek. A vlastně se dochystávají poslední detaily a snad to dobře dopadne všecko. Vzpomněli jsme, co bylo před 20 lety a znovu jsme to obnovili. A vy jste si někdy třeba zažila osobní stárkování? Právě, že v roku 1991 jsem přímo já stárkovala tady v Kyjově. A to už přichází průvod krojovaných k první stárce. Přípravami nelenili ani u další stárky, kterou přišla chasa vyzvednout až pod večer. Odtud si průvod odnesl také pestrobarevný věnec. Růžiček je na tom věncu kolem 800-900. Sobotní den pak zakončila hodová večerní zábava. V neděli se průvod vydal zničit z prostárky a káčera. Před radnicí pak na přítomné čekalo mlácení káčera. A pro ty, co neměli dost, ještě závěrečná hodová muzika. Letos poprvé přišla obec Milotice s nápadem otevřít tamní vinařskou oblast veřejnosti v rámci akce Martinské šidleny. Jejím cílem je podpořit místní, především drobné vinaře v pěstování vína. Je překrásný slunečný den a do Milotic vyráží stovky návštěvníků za kvalitním vínem. Šidleny tvoří na 250 vinných sklepů. Pro veřejnost je otevřelo 27 vesměs drobných vinařů. Jezdili jsme na zkušenou po okolních jiných vinařských oblastech a tak jsme se rozhodli, že na Martina bude ten správný okamžik. K prvnímu ročníku akce se připojilo i jedno vinařství ze sousedních Svatobořic. Návštěvníci tak mohli projít zajímavou lokalitou Slovácka, zastavit se v některé z místních restaurací, ochutnat svatomartinskou husu, případně zakoupit vybrané víno. Je to dobré, i kdyby to nemělo nějaký velký úspěch, i kdyby nebyla ta masová účast, ale člověk se trochu může reprezentovat, aby o nás věděli. My už jezdíme od minulého roku vlastně, byli jsme v Čejkovicích, byli jsme v Blatnici, byli jsme v Rakvicích, takže objíždíme a víno tady nám chutná a jsme tu poprvé. Je to takový pokus, uvidíme, co z toho bude, jestli se to osvědčí a budou lidi chodit. Je to pro Milotice, je to kus díla, protože letošním rokem tady byly naposledy košty burčáků. A to už nebyly košty, to bylo prostě takové spíš ožralství. Co říkáte na víno místních vinařů? Tak zatím, co jsme ochutnali, je velice dobré a tady, co jsme v tomto sklepě, tak to nemá konkurenci zatím. Velkovinaři z Milotic sklízí úspěchy na zahraničních výstavách po celém světě. Ti drobní zase ovládají přední místa těch regionálních. Zdejší víno proto stojí za to ochutnat. To je z magazínu z Kyjovské redakce pro tuto chvíli vše. Mějte hezký den a naviděnou u dalšího vysílání.